Dobrý den. Ahoj. Ahoj, Terka Pluska. Zdravíme všechny přátelé kvalitního inteligentního bulváru. Ano, to jsem dlouho neslyšela, tuhleto věc, to je pravda. A to máš ode mě ráda, ne? Ano. Tak. Minule jsme tady měli Matthew Perryho. Já mám teda na sobě stejné oblečení, protože to točím taky, za sebou. Já jsem si chtěl snad košile, aby to vypadalo, že to točíme v každý jiný den, a to je jedno. Tento týden se to odehrálo hodně a my jsme si řekli, že se ještě vrátíme k jiné sobotní události, a to bylo vyznamenání na Hradě při příležitosti 105. výročí samostatného československého státu, který už teda 30 let nemáme sice, ale tak zaplať pámu, že nějaký stát máme, takže je dobré to slavit. No a bylo to samozřejmě důležité, protože to byly první, takzvané, jak se říká, první metály, medaile, které uděloval letos zvolený prezident Petr Pavel, takže samozřejmě čekali to srovnání a samozřejmě Zeman hrůza, to nebude stokrát lepší, jako jasně. Takže se na to upínala pozornost všech, kdo tam přijde, dlouhá léta tam někteří odmítali přijít, jo. Pak celá ta věc kolem mašinu, je tady mnoho témat, o kterých bychom chtěli s vámi mluvit a rozebrat je, a tak se do toho dáme, ne? Let's go! Sentence number one, Bára, pojď! Já se každý rok dívám na vyznamenání, mě to baví, jednak mě baví poslouchat ty projevy, a za druhý mě baví sledovat interakci těch lidí v sále. Jako vždycky, když kamera zabírá... Vždycky, když kamera zabírá ty hosty, tak mě baví pozorovat, jako, co si myslej. Andrej Babiš opět nesklamal se svým pichlavým pohledem. On, když jsem radší, on opravdu, to je jak bodlák. Jako, on má bodlákový výraz. Pobavila mě Livie Klausová, která si v jednu chvíli dala hlavu do dlaní, ale samozřejmě to nebylo, protože by ten proslov nějak obtěžoval, protože prostě už to... A je to takový jako hezký si to jako představit, že vlastně... Ona dělá taky to... Usmívej se trošku, uklíčme. Je to taky hezký si to jako představit, že vlastně dělá takový to, ten facepalm, jo? Během toho proslovu. Ale... Takže baví mě samozřejmě se dívat na ty lidi, baví mě prostě dívat se do tváře těm oceněním. Dojímá mě to, já jsem to o tom cítila, takže když tam jsou váleční veteráni, hasiči nebo a policisté. Přesně tak, hrdinové, nebo jsou tam medaile in memoriam, takže já vždycky od toho jako brečím, já jsem strašně řvala, když dostal medaili za hrdinství in memoriam táta toho kluka, co ho ubodala ta... taková ta schizofrenička. Tak to on... nákupáku, ano. Jo. Ne ve škole. Ve škole. Já jsem řvala jak tur. A vždycky, když tam jsou nějaký takový, ještě když byli fakt u nás ti letci, nebo ti, no, ano, byli i letci, ale i lidi, kteří prostě nějak podíleli na fungování, nebo na fungování, to zní hrozně, ale víte, co myslím, RAF, radisti a tak. A jsou tam prostě ti stařečci na tom vozíku nebo s těma holčičkama, tak jako, já mám vždycky jako za ně radost. A tentokrát mi udělal radost Jiří Grigar. Mm-hmm. Já mám hrozně, super, super. Hrozně ráda. Jsem úplně šokovaná, že díval jsem se, že ta cena nepřišla dřív, ale... Přesně, jsem šokovaná, že to nebylo už dávno, ale... Na všechny se nedostane vždycky, takže po pořádku. Je to dobře, ale... že to někdo navrhl. Přesně tak, že to nakonec odsouhlasil. Takže, jako, takže říkám, já to ráda sleduju kvůli tomuhle, a pak samozřejmě to sleduju kvůli jiným projevům, a Petr Pavel opravdu není rétor. Opravdu ne. No, tak pojďme na to, jo, samozřejmě. Už si něco četli, už nějaká kritika proběhla. Samozřejmě většina vládních politiků je spokojená s tím projevem, ani se jim nedivím, protože ten projev oproti těm Zemanovým nebyl tak útočný proti některým politickým subjektům, takže to chápu. To mi jako nevadí. Jo. Já mám u Petra Pavla úplně jiný trochu problém, už vlastně od první minuty toho projevu a vůbec od jeho... Vůbec, co on je, že vidíte chlapa, vidíte, že to byl vynikající voják, a vidíte, že vlastně vzhledem svým věku je v dobré fyzické kondice, to fakt jako chlap, jako na první pohled. Vlastně až takový jako zemitej člověk působí, a že čekáte od něj jako sice, že to nebudou jako rozvinuté věty a že to nebude filozofování a že on není opravdu žádný intelektuál. A to není na škodu, jo? Ale čekám prostě ráznější projevy. A on vlastně se utápí fakt jako v takovém jako politickém referátu, že tam, aby tam všechno bylo, aby to všechno bylo a hlavně, aby nic neřekl. Chybí tam zásadní věc, jo? A to je myšlenka. On totiž hnedka v tom projevu začne říkat, že něco připraví a něco bude. Já probám, my vůbec od prezidenta nečekáme, že on něco připraví,
a brzo nám to řekne, jak by se věci měly řešit, o to máme vládu. On by měl říct, on by měl mluvit za nás, to má být vlastně nejchytřejší člověk ve státě, to tak je nejlepší člověk ve státě, to tak prostě je, a on má říct za nás. Tohle jsme podělali, tohle musíme zlepšit, tohle, co dělají venku, se nám nelíbí, k tomu se postavíme tak a tak, já to vidím tak a tak, a měl by vědět, jak to Česko natolik znát, že se zhodne s nějakou aspoň nadpoloviční většinou. Ale on se utopil přesně v tom, jak on sám se hledá, jo? Jeho tým, on třeba v těch prvních minutách říká, já a můj tým. Ale vy si nechcete představovat prezidenta, že má nějaký tým. My víme, že tam jsou lidi, co mu otvírají dveře, auta, připravují věci, píšou mu ty projevy, bohužel. Jo. Ale ten jeho tým nedokázal najít v něm tu autenticitu, to, co on je zač, jaký on je chlap. Jo. Já jsem prostě od starého dobrého vojáka čekal, že řekne, prostě stojíme za Izraelem. Já tam klidně pojedu, já tam pošlu tu nejlepší jednotku, když mě o to požádá Izrael. Prostě my ten Hamás vyhladíme, my to nenecháme jen tak. Budeme dál podporovat Ukrajinu, toto neskončí. Poradíme si s inflací, já vládě budu nápomocen, ale budu ji taky kritizovat. Jo? Takže a lidi pochopí, že tam nebudou keci typu hájíme hodnotovou politiku. Zase ty žvásty o populismu, manipulacích, to nikoho nezajímá, ty lidi se rádi nechají populismem svádět, vždycky to tak bude, s tím nic nenaděláte, jo? Populismus je součást politiky. To, že je extrémní na té či oné straně, víme, ale on je na obou stranách jako extrémní. Prostě ten populismus šel nahoru díky sociálním sítím, to s tím prostě pan prezident nic neudělá. Ale já jsem čekal opravdu takový vojen, jako... Mě vadí, že on se snaží toho vojáka ze sebe sundat a to je chyba. Měl bych ho tam ponechat, protože já třeba se v armádním prostředí malinko pohybu a znám je a oni, ta jejich zemitost a ta jejich opravdovost je tak příjemná. Jo? Víte, že vám furt někdo nakecává, že dobře umí mluvit, hodně používá citací z knih a snaží se vás oblbnout s tím svým intelektem, voják ne, on vám řekne přesně, co se teďka děje a co se za chvíli, za několik vteřin bude dít a řekne vám to tak, že už se s tím nedá nic dělat. Je to strašně osvěžující. A toto bych čekal od prezidenta, já tam není, není on, kdyby to fakt četl jakýsi politický referát. Jaký to máš ty pocity? Já si mám to, že se pro Françoise Hollande tehdy vžilo slovo améba a mám úplně stejný pocit u Petra Pavla. Jo. On mě vlastně... Nevím, že on spolu, Hollande tak vypadal jako améba. Opravdu tady kontrast, že ten Pavel vypadá jako frér. Za náma vidíte koláž, je to koláž od TMBK, je tam Jana Černochová namontovaná její hlava na Heleně Růžičkové a text zní Držte mě, nebo odejdu z ODS, OSN. To tam bude příště, výborný formát. Z OSN, což je vlastně reakce na ten její tweet, kdy napsala Jana Černochová na Twitter, prostě, že vzhledem k hlasování ohledně Izraele, a takhle vzhledem k hlasování ohledně odsouzení Hamásu, Česko, který je konstantní x desítek let v otázce k Izraeli, napsala, že prostě to není možné, co se tam odhlasovala, to odmítli odsoudit a napsala výkřičný tweet, prostě odejdeme z OSN. Jo. Sice to zní možná hloupě, Zní to hloupě, ale má to ty odkaz. Koule, prostě, má to ten odkaz. Doháje, prostě, aspoň tady někdo něco řekl. Těžko můžeme odejít z OSN. Donald Trump vždycky říkal, a to už vlastně znáte Trumpa, že říká, naprosto zbytečná organizace, stojí na co šílený peníze. Pravda je, že tam opravdu se předhánějí státy, které vůbec nemají co dočinit s lidskými právy, jako se to tak je. Ale Černochová, přestože ví, že to vlastně je blbost, tak to vlastně řekne a řekne, pojďme prostě z OSN, protože oni nestojí za Izraelem. Ježíš Maria. V České republice podle mě 90% lidí stojí za Izraelem. To je prostě jednotný v podstatě, většinový názor. Prostě. Je to nějaká integrita České republiky. Stojíme za Izraelem. Prostě nemusíme úplně znát historické konotace, nemusíme se úplně orientovat, kdo udělal co, kdy, komu, v jakém roce, na koho hodil bombu, střelil tamhle, který všechny státy se na něho vrhly, on je pak odrazil. To všechno víme, samozřejmě to se učíme ve školách, ale je to prostě, toto je otázka naší integrity. Prostě my jsme Česká republika a my stojíme za Izraelem. Prostě tak. Tak. Já strašně rád používám tuto paralelu s Ukrajinou. Jo. Prostě ano,
I na tom Donbase jsou ti Rusové, kteří se tam cítili nějak utlačovaní Ukrajinou, ale pořád je to výsostní ukrajinské území. Jestli se jim to líbilo nebo nelíbilo, měli to řešit politickou cestou, vlivovou cestou, nebo tam nežít. Jo? Ale oni mají právo na tom, byť to je blbě, byť to dělají blbě, tak si to dělají blbě na svým území. To je už jejich věc. A to je to stejné, když prostě tady vlítnou z nějakého pásma na výsostní, překročí výsostní území té země a vraždí tam jejich civilisty a ještě teda nebudeme, potom si můžeme i bavit o tom, jakým způsobem vraždí. Tak jako tady není žádná otázka, ale ta humanitární krize. Humanitární krize je tam proto, že palestinský teroristé udělali to, co udělali. Mimochodem děkuji České televizi, přestala používat Hamas versus že zpráva palestinská samospráva nemá s Hamasem nic společného, samozřejmě má. Myslím si, že nástup nového šéfredaktora pana Kubala, který si svoje s teroristama prožil, zažil, ví z Iráku, co to je za chamrať. Takže asi tam byla nějaká taková důležitá porada, kde se řeklo jasně, jak se to bude definovat. Jsou to palestinští teroristé. A ti jsou vinni za tu humanitární krizi, která je v Gaze. Ti jsou vinni za mrtví v jižní části Izraele, za všechny mrtví na obou stranách. To, co teďka izraelská, k čemu donutili izraelskou armádu, tam dělají donutili. Oni tam, jako, to je to stejné, jako vy jste, to je putinovská retorika. Vy jste mě donutili, vy Ukrajinci, protože jste tam utlačovali naše nebohé Rusy na Donbase, vy jste mě donutili té speciální vojenské operace. To je retorika úplně stejná a já nechápu, proč. Ta stejná část naší české společnosti, ta taková ta levicově pirátsky orientovaná, si v tom neumí v těch hlavičkách udělat pořádek, protože to je to stejné. To, co Izraelci tam dělají, myslíte, že to je rádi? Myslíte, že to je pro ně jako, jsou úplně jako nadšení, že tam musí čistit barák od baráku, lozit do těch tunelů, ještě jich tam spousta zemře. Spousta jich tam ještě zemře, protože samozřejmě, než vyčistí celé to pásmo, kam Evropská unie nastrkala peníze, které nikdy nešly těm Palestincům, těch civilistů, ale šlo jenom na podporu Hamásu, na vybudování druhého nějaké vojenské podzemní základny, odkud vlastně tady tyhle šmejdi vyskakují s kalašníkovama a stále prostě se rojí z každé díry. Jo, a páchají jenom zlo. Tak přece tohle je úplná jasná paralela. A jasně, že každý konflikt má jiný konsekvence, jiný background historický a jsou ty národy jiný. Ale ta podstata je, přece o čem jste vždycky chtěli, aby se říkala ta pravda. Ta pravda je tato, teda snad je jenom teda jedna, nebo jich víc, najednou humanitární krize. A teďka, o čem bude chtít určitě Bára mluvit, je, se podívejte, co se děje v evropských městech a podívejte se, co dělá Turek. Je pravda, že když já jsem teď náš člen. Turek mimochodem chce hrozně vstupovat do EU. Je to pravda. To radši vzal Izrael. Teda. Klidně bych vzal Izrael do EU. I do NATO bych vzal Izrael. Já vůbec nechápu, proč není Izrael v NATO. No to víš, to je zvláštní. Přitom jako já myslím, že izraelská armáda za mnou jako dala na prdel úplně všem. Jako jo. Ano. Zase zprávě, když mluvíš o Turkovi, tak já jsem si vzpomněla, jak jsem po tom nevydařeném puči, vlastně kdy se poté Donald Trump scházel s Kim Jong-ilem, s Kim Jong-unem a řešilo se takový to, jako, že to je jako největší hrozba. Já jsem si vždycky myslela, že největší hrozba je právě Erdogan, protože jednak mám problém s tím, jakým způsobem se chová ke Kurdům, a to se netýká tohoto podcastu, nebo není to této téma, ale říkala jsem si, nebudu jít do Turecka, protože nechci, je to taková ta naivní představa. Pak tam jdeš. No, já to chci říct, nechci podporovat vlastně i těma svýma drobnýma, jakoby ten jeho, prostě já mu nevěřím, on je záludnej, úlesný, prostě podle mě opravdu on hrozba, lstivej, prostě ulhanej, dostává prachy od EU na zadržování. Od Rusáku, od všech bere prachy, prostě on vydělává na každé krizi. Jo? Jak... Pak jsem do toho Turecka jela, protože já mám tu zemi ráda, mám ráda ty lidi, tu historii, tu kulturu a teď vlastně jsem se, tam jsem byla třikrát, teď už zase jsem se jako, jsem si říkala, ok, tak hodím za hlavu ty svoje takový ty jako ty pozerský ty a už se mi tam zase nechce, prostě už mi to zase, už mi ten Erdogan už zase přesvědčil o tom, že to jako není prostě dobrý partner na nic. No. Prostě jakým způsobem, ano, samozřejmě je to prostě arabský svět, je to prostě muslimská víra, je to v pořádku. Může se stávat druhým násirem.
což byl egyptský prezident, který vyvolal krizi v 60. letech. A je to vidět, že to se to pořád opakuje. Arabský svět, to je unavující. Prostě vždycky se podívejte na to. Arabský svět potřebuje svý vůdce. Ty vždycky se zrodí v té chudší části toho arabského světa. V životě to nebude Saudská Arábie, v životě to nebude žádný z těch Emirátů, že by tam někdo, protože tam to mají pod kontrolou, tam je feudální systém, tam šejkové si do toho prostě nechají zase. Oni samozřejmě na to mají vliv, oni drží páky na prachách, na ropě, ovládají ten svět jiným způsobem. A vždycky ten vůdce toho arabského světa, jako, jo, a podívejte se, Turecko má jednu z největších inflací, začíná se dostávat do velkých ekonomických problémů. A jak asi budeme řešit ty ekonomické problémy? Ne, že si přiznáme, že blbě vládnem, že jsme to celý, kromě toho, že kradem, takže jsme to celý v tom Turecku podělali. Ne, začneme se radikalizovat. No a teďka vynikající příležitost. Tady máme od věky asi 70 let trvající konflikt od roku 48 mezi Izraelem, palestinskými Araby a samozřejmě Sýrie, Jordánsko, Libanon, tenhle trojúhelník a Egypt. Že? Tyhle vždycky zaútočili na Izrael, jenom v tom případě, nebo se chystali zaútočit a Izrael radši zaútočil první na ně, aby to vyřešil dřív, než bude pozdě. Tak to vždycky bylo. On se to pořád opakuje. A vždycky se tam objevil nějaký vůdce. Já ho právě teďka vidím, že se tak začíná do této role pomalinko jistě profilovat Erdogan. A to jsme jako odskočili od pana prezidenta, protože to musíme dojet. Jo. Prostě pan prezident, dle mého, ale Petr to pak určitě ještě rozvine, prostě měl by k tomu něco říct. Umět něco říct. Já neočekávám, že to samozřejmě vyřeší. Neočekávám vlastně od něho vůbec nic, ale když už dokáže úplně debilně říct v Brugách, pojďme jako se zbavit svého práva veta, jo, během hlasování v Europarlamentu, což teda jako zbavuje Česka suverenity, tak jestliže má takovýhle silný výrok, který vlastně ti ohrožuje na té suverenitě, tak by teda mělo jako aspoň říct, hele, i ten Lipavský, který jako byl takový, Zeman ho tehdy nechtěl, říká, on je pro palestinský, prostě já ho nechci jmenovat, on naruší vztahy s Izraelem. I ten Lipavský prostě pochopil, kde ta Česká republika má stát a stojí, nebo já takhle, nemá stát, prostě stojí. Já neříkám ani, že to je dobře, ani to, že to je špatně, prostě tak to máme nastaveno. Tak to je vedena naše zahraniční politika, tak to opravdu smýšlí většina lidí, přestože se to tady nemusí znát, ale je to tak. Mimochodem pro mě izraelsko-palestinská otázka je celkem důležitá a já bych třeba nemohla chodit s někým, kdo podporuje jako druhou stranu konfliktu. Prostě to tak mám. Mezi svými přáteli ve svém okruhu, no a se o tom jako bavíme třeba... Tak to je jako kdybys podporoval Islámský stát. Jako já mám jenom jednoho člověka, který vlastně říká, jsou tam takový jako jo, na dvě strany. Taky. Ale je to pro mě jako důležitý prostě být v tom jako zajedno. A já jsem tak nebudu jako odbíhat. Takže i ten Lipavský prostě je ochoten a schopen i na tom Twitteru prostě říct ano, stojíme za nima. Dobře, úplně třeba nesouhlasím s přesunutí ambasády do Jeruzaléma a to už je jako jedno a prostě vyjádří se jasně. A ten Pavel prostě je takovej jako... Je to monotónní, je to suchý, je to... Nemá to začátek, prostředek ani konec. Jo. Ono, ten projev vždycky má, nebo se říká, že ideální projev při takové příležitosti, jako je svátek státnosti, je, že trošku vzpomenete na historii, uděláte nějaký jakoby takový historický most do současnosti, takhle se přenesete, abyste vlastně vysvětlili i tu paralelu a zároveň jako ty oceněné, jo? Musí tam být nějaká ta souvislost s lidmi, který oceňujete, takhle se přenesete, tohle je ta současnost a řeknete svoji vizi budoucnosti. Jsou to vlastně tři pilíře, na kterých stojí ten ideální proslov, jo? Vidím, že autoři toho proslovu, což je tým Petra Koláře, o kterém se vlastně říká, že je skutečný prezident, jo, tak se tady tohle scénáře drželi. Ale zapomněli jednu zásadní věc, nemělo to tu ideu, tu myšlenku. To nemělo to žádné sdělení, to jo, tak? To znamená, jako my nevíme, co si vlastně prezident Petr Pavel teďka myslí, my vlastně neznáme, my vlastně nevíme, jaký on je. Ten, třeba například Václav Havel, právě přes ty svoje ráčkování chyby, on se vlastně zadrhával. Mm. Ale v tom jsme vlastně viděli, když ta nedokonalost vás s tím člověkem lépe propojí a on vždycky sdělil
to, co chtěl říct, mm-hmm. a viděli jste, že to, co on říká, je jeho názor, jeho vidění světa. Vidění, jo, názor ano. nestačí. Jako názor máme my s Bárou, jo, a nemůžeme my prezidenti, jo. On, no, protože fakt jako názor jako nestačí, máme všichni nějaký názor, jo. On musí říct tu ide, on tě musí obohatit. Ten prezident musí mít něco, tam musí být věta, kterou my si teďka tady budeme rozebírat s Bárou a budeme říkat, ty vole, to mě úplně jako dostalo, jo. No to tam není. I byla tam jedna věta, pozor, byla tam nějaká citace z filmu Batman. No, to vidíte opět, to je ten tým, že někdo se, oni s ním fakt, ne, tam opravdu, bohužel, Petr Pavel, a ty to neznám jako Zeman, jo, že on je amatér, a on je amatér, on vlastně nikdy politice nebyl, takže jako politik je amatér, ale proč se sakra s tím nepracují? Tak ať mluví, jak on by to viděl jako voják. Mě by, já vím, že třeba budou kritici, kteří budou říkat, ty vole, to je, mluví jak guma, ale jsou lidi, kterým to dojde a ty sdělení jim zasáhnou do srdce. Takhle, to po mně úplně všechno steče, protože já prostě nevěřím, že on by někdy vyslovil větu, budeme budovat hodnotovou politiku. Já tomu prostě nevěřím. Nebo věty typu, když budeme investovat do technologií, zvýšíme výkon ekonomiky a zvýšení výkonu ekonomiky znamenají vyšší mzdy. To já vím od prváku střední školy. To prostě mi nemusí prezident sdělovat tyhle úplný jasný věci. To není přednáška na střední škole, první ročník ekonomie nebo něco takového, nebo že musíme, ty miluješ to, konsolidovat státní výdaje, nebo veřejné finance. Konsolidovat veřejné finance. A mandatorní výdaje. To si fakt, jako, dobře, to ať plká Stanjura s Fialou u Moravce tam jako nad tabulkama, tam se tím úplně milují barvičky a tak, ale ten prezident, to má být ta lidskost. Jo. Má být nad tím. No. A on, kdyby prostě mluvil o tom, že teď je ten svět, jsme z obou stran, jsme v nebezpečí, jo, ale máme se držet jako nějakou tu vizi, že samozřejmě lidem se daří hůř, ale zase na tom nejsme tak blbě, přiznejme si to, nejsme na tom tak blbě, abychom nemohli, nebo cítili, jako, že teď úplně prohráváme, jo, když vám prezident cituje z Batmana, jo, myslím si, že on nikdy toho Batmana takhle nastudovanýho neměl, to je jedno, třeba se mýlím, tak říkat, že tam citovat, že když upadneme, zase vstaneme. Jako my jsme upadli, my jsme na zemi, to jsem já jsem jako nevěděl, až teďka se tady od prezidenta dozvídám, že teda Česko je na zemi, jo, po několikátý. Že aktuálně jsme na zemi, že jak on to myslel, jak on to vlastně, co tím chtěl říct, já tomu nerozumím. Je vidět, že ten projev, my nevíme, jestli mu ho psal Petr Kolář, ale já předpokládám, že ano. Nebo minimálně nad ním měl nějaký jako dozor. Myslím si, že to je to nebezpečnější, protože vlastně my neznáme názory pana prezidenta, ostatně znáte ani nemusíme, ale neznáme ani jeho postoj, ale naopak známe přítele po boku, který nám vsouvá a podsouvá nějaký myšlenky v tom projevu, například to lobby za Evropskou unii. Na začátku vůbec jsem nepochopila důvod, proč, když se jedná o svátek naší republiky, proč tam zaznívají věty v EU, můžeme společně cestovat a podobně. O to mi to přijde nebezpečnější, že vlastně nevíte... Přednáška na střední škole. Vy vlastně nevíte, co tím ten Kolář sleduje, jako jo, jestli prostě je to nějaký jeho zájem. No, myslíte na toho Koláře spíš, no. No, jako, já to se určitě nepsal Pavel sám. Zřejmě říkám, já mám pocit, že mu to psal on, Kolář, a mi to přijde o to horší, že vlastně jeho používá fakt jako loutku. A nevíte, jaký ten Kolářův úmysl je. Prostě vy to vlastně jako nevíte. Vy vlastně nevíte, z jakého důvodu posloucháte projev, kde možná vám to přijde jenom jako povrchní projev o ničem, ale třeba jsou tam věci, které nezaslechnete, přitom nevěnujete pozornost, ale může to být důležitý. Jako jo. Například třeba ty bláboly o té Evropské unii. Já teďka se to jako snažím si vybavit, co on tam úplně, to, já jsem se dopustila, on začal mluvit a do 5 vteřin mi přestala votát ty SMS-ka, Kriste pane, vlastně velkýma písmenama. Ten úvod byl fakt, už právě brzo předložím konkrétní návrhy. To je projev do poslanecké sněmovny, ne k národu. On opravdu, ten, co to psal, tak nechápe, prostě přesně, Bára, každý rok si sedne
a ty vyznamenání přesně sleduje, ty vyznamenaný, baví to a zároveň vy chcete fakt ne to pohlazení, ale taky oduševnění. Jo. Prostě to, co i bohužel někdy tomu Zemanovi nešlo, jo, že on měl část toho projevu, byl takový jako filozofický, oduševnili a část byl prostě jízlivý. Útočivý. A mě to taky vadilo. Ten den na to nemám náladu. Když je v prima partii na Nově, na Primě, někde a má tam oponenta nebo sám a teď tam do té vlády, to mám rád, jen ať do nich, ať do sebe jedou. Já chci, aby ty politici do sebe jeli, aby po sebe stříleli ostrejma. Ale ta sláva na tom hradě, tam se má ukázat ten přesah toho prezidenta. A na to si fakt, já tady vyzývám, kdo na to má, kdo by pomohl prezidentovi s projevy, protože to fakt čirá hrůza. Já mám od něho fakt strach. Dokonce souhlasím s jiným Petrem Kolářem, naším komentátorem z Mladé fronty, neplést, jo. Petr Kolář, co chodí na Primu a má vždycky tričko Slayer. A má vždycky nějaký metalový motiv na tričku, nějakou kapelu, jeho oblíbenou. A má velmi, velmi trefný komentáře a právě velmi, jakoby, až selsky podaný, tak aby je pochopil každý, což je záměr. Jo? To není tak, že Peťa je jako vidlák. Ale právě tam říkal jednu věc, kterou si myslím, že asi na tom něco pravdy bude, že Petra Pavla to nějak přestává bavit, to prezidentství, a velmi brzy, velmi záhy. Že se to tak jako říká, že z toho unavený, jinak se hromadí ty chyby. Oni to nejsou zásadní chyby, ale to očekávání, že teďka přijde, jo, ono, ano, pořád na něho se dobře kouká, vidíte, že prostě už nekoukáte na starce, který buď na vozíčku nebo oberli s tím jeho ansámblem zvláštním prochází Vladislavským sálem. Vidíte velmi sebevědomýho muže, který má prostě rovnou páteř, jde takhle zpřímeně s paní, na které se taky zapracovalo, na paní Pavlové, má prostě dokonalý outfit na sobě, oni vypadají skvěle, ale do chvíle, než začnou mluvit. Jo. A tady mám velký obavy, protože Petr Pavel, prezident, je schopen mluvit v debatách jako celkem, jo, má to hlavu a patu, není schopen žádných velkých myšlenek, není schopen se k ním přihlásit, k těm svým, být autentický, ale úplnou obavu mám teda to, co páchají s první dámou, teda to, ten jeho tým, protože tam je jakýsi jako jednoznačný limit a za ten limit se prostě nedostanete a můžete to lámat, jak to chcete. To nejde jenom o tu událost v tom Kyjevě, ale já jsem teďka nedávno viděl nový díl podcastu s Milanem Schneidlerem, jmenoval se to Dáma a švihák a ne kávu nebo čaj. Cukra, limonáda, čaj, rum, bum. Působilo to jako pořád z ostravské televize v roku 88. A tam naprosto servilní Milan Steinler, který pokládá naprosto hloupé dotazy, jako kam chodí čurat prezidentský pár, nebo jestli je budí komorník, ale tam vidíte na první dámě, na paní Pavle, že má obrovský problém, obrovskou trému, obrovský problém s vlastním sebevědomím mluvit a nevím, proč tohle vzniká. Jo. Vlastně země to nepotřebuje, země nepotřebuje pořady s první dámou, která nám bude říkat, co teda dělá. Jo, chápem, že asi všichni jako chodíme, žijeme, vylučujeme, nevím, proč se o tom má se točit podcasty. Jo. Ona nemá povinnost nám občanům něco sdělovat, ona není nikým volená a nevím, proč se jako rozhodli s ní dělat jako političku a nějakou výraznou osobu jako Olenu Zelenskou, kde to vzniklo tak nějak jako přirozeně. Jo. Jo, tají osobnost. A vášně jako, pro nakupování. A vášně nakupování domů a tak. To je jedno. No, řekni tomu teďka něco ty. Ne, já jsem jenom chtěla ještě, ať pokračuješ, protože já bych asi potřeba připomenout, protože ne každý to viděl, tu událost v tom Kyjevě. A bylo prostě po setkání prvních dam v Kyjevě, proto organizovala paní Zelenská. No samozřejmě tam byla jako moderovaná diskuze, v hledišti byli hosté, novináři. A myslím, že to byla moderátorka BBC, teď si nejsem jistý, vedla ten diskuzní panel, takhle seděli čtyři dámy. A jedna otázka plyně anglicky mířila na paní Pavlovou.
No, ona začala okamžitě nervózně. Samozřejmě ona měla překlad v uchu. Podle mě, kdyby neměla ani ten překlad, tak si myslím, že je úplně ztracená. Ale i tak, když měla simultánní překlad do uší, tak začala nervózně hledat v těch papírech. Přitom to byla velmi jednoduchá otázka, tedy se to týkalo, jakým způsobem se ona podílí na pomoci ukrajinským dětem v Česku. Prostě musíte spatra umět odpovědět. Jo. Pokud ne v angličtině, tak aspoň v češtině. A ona to měla všechno napsané, ona vlastně nevěděla ani na co se jí ptá.